Dobrý den. Co vám je? Co mi rozbil mobil asi. Ne, co vám je? Ne, vám. Ne mobilu. Se zasek. Ne vám, co se vám stalo? Z pace. Z odkud? Ze země. Bolí vám. Ze země? Odkud? Ze stromu. Ne. No a co vás bolí? Bolí vás něco? Trochu ruka. Ruka? To... Můžete z ní hejbnout? Nevím. Asi mám za mnou hodně. Zatím volat. Lidi, na, tady máš ty. 155. Dobrý den, zdravotnická záchranná služba, dobrý den. Dobrý den, tady Anna Zacrhá, jsme u Rýnovské školy v lese. Šli jsme na procházku a viděli jsme tady kluka. Říká, že ho bolí ruka strašně. Vypadá, že jí má... Vypadá, že jí má zlomenou. Dobře. Přijďte co nejdřív. Dobře, za chvilku tam budeme. Zatím se běžte věnovat tomu muži. Ano, naschle. Haló, pane. Bolí vás jenom ta ruka? Jaká, levá nebo pravá? Levá. Levá. Dobře, zase se to jenom dvíce. Já vezmu. Tak, víš jak to. Má kotiče. Chci zavolat tátovi. No nebojte, zavolili jsme se ne. To nefunguje. To nevadí. Vadí, já to mě zabije. Ježišu, mám. Tak a jak je na píč, mám. No asi tísní. Možná kdyby musí jít, že jo? Aha. Ne, nezvedejte se, musíte zůstat na místě. Přijede sem sanitka a pak zavoláme vašemu otci. Ne. Proč ne? Musíte tady zůstat. Jo. Váš telefon bude v pořádku, ale vy nemůžete být v pořádku. Já někdy vidím ty kvěcí píša. Ta zluze. Tak si čo, kde jí to bylo? Tak jo, levá ruka, zná, takže tady. Jo, to si moc nevíbá. Počkej, ale jde. Tak. Dobrý, dobrý, nechal. Zbývají dvě minuty, jo? Když teď to musíme třeba chůle rozmout, tak jdeme teď. Počkej, já potřebuji, abych to trochu nadzvykla. Dobrý, dobrý. A co se nám stalo? Odkud jste teda spadla? Tady jsem se točil kouzlem noha. A co jste dělal, že jste se dělal? Já jsem fotil na selfiečka. A jak to že? Takže nic jiného vás nebolí. Ne. Jo, no. Tak jo.
Máte 40 sekund. A už to zaváž to, jinak no, to já nestíhám. Dobrý, jo. Ale... 30 sekund. Máte hotovo? Ano.